sure start a quiz pretty soon in a few moments. It will be in English firstly and then in trickle English to translate it. Sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka. Poznávejte spolu s námi krásy České republiky. S Videodeníkem Česka můžete sledovat i kulturní dění ve vašem okolí. Videodeník Česka vám dává tipy na výlety po celé České republice. Seznamte se se svéráznou pražskou čtvrtí v našem pořadu Vždycky Žižkov. Videodeník Česka vám přináší i reportáže ze všech koutů republiky. Videodeník Česka vám přináší nejrůznější sportovní zážitky. Dejte odběr tohoto kanálu a sledujte náš YouTube kanál Videodeník Česka.